říkám. Já teda jedna věc, kterou bych asi řekl, že největší rozdíl mezi biznesem a sportem je ta nefér hra. Teď se omlouvám no, všem, který jsem jako naštval. No, ale to prostě jsou i ve sportu. V té fair play máš třeba i rozhodčího, který okamžitě to utne, nebo to máš tam pravdu, no. Další spoluhráče, kteří řeknou takhle ne. No. A když už děláš problémy, tak jdeš pryč. V tom biznesu přece jenom ty lokty jsou trošku ostřejší a pokud tam máš známosti nebo něco, máš tu cestu neetickou, tak tě tolik jako nepotrestá jako v tom sportu. No. Tam ten fair play přece jenom je jako... No to je, no. Ty nejvíc. Takže to bych řekl, že asi jako největší to. Samozřejmě ten úspěch prohra tam je podobný, musíš se jako relativně rychle refreshnout, musíš být v kondici, nemůžeš být jako businessman, aniž bys věděl, co děláš, netrénovaný. Může ta trénovanost může být v účetnictví, může to být trénovanost jakoby v těch vztazích, v komunikaci. To všechno je podle mě trénovanost, která se dá zlepšovat.